Drazí přátelé, vítejte zpátky v Americe. Náš nový zákonně zvolený prezident Huey Long musel uprchnout z Washingtonu do Atlanty a chystat se na válku. Syndikalisté převzali moc v mnoha severských státech a my jim musíme ukázat, že proti zákonu se vzpírat nemohou. Nebude to lehká práce, bude to samozřejmě velice vysilující, ale uděláme, co se dá. Takže přátelé, jdeme na to. V tuhle chvíli samozřejmě naše situace vůbec není dobrá. A Spojené státy rovnou vyhlásily válku Libérii. Inu, co se dá dělat, jejich věc. My ovšem musíme hlavně řešit nový výzkum. Což v tuhle chvíli bohužel bude hlavně výzkum vojenský, protože nemáme na výběr. Rádia, zbraně, doktríny. Mobilní válka by se nám samozřejmě líbila, ale úplně bych si nebyl jistý, že ji zvládneme. Ale jdeme na to, jdeme na to. Tak, nemůžeme se vázat. Vyzkoumáme i lepší vzor tanků. Ne, že bychom je hnedka vyráběli, na to samozřejmě nebudeme mít kapacitu, v žádném případě. Tak, jo, No, továren moc nemáme, ale co se dá dělat, alespoň v Georgii začneme budovat novou vojenskou továrnu. No, cvičit nemáme co v tuhle chvíli. A zdá se, že hned několik států se k nám přidává. Určitě Florida, určitě Severní Karolína, samozřejmě Louisiana, to se dalo čekat, Arkansas, výborně. A Florida, bezvadné. To je jedna dobrá zpráva, protože najednou máme trošku víc zbraní, továren. No. Takže když už nic, tak alespoň to. Zdá se, že syndikalisté ovládli samozřejmě New York, to jsme tak nějak čekali. Jo, Pensylvánii, New York ne, pardon. Ohio, Indianu, Illinois, Michigan, Wisconsin a Minnesota. Zatímco americká armáda po převratu Douglasa MacArthura ovládá zbytek. No. A hleme se. Zdá se, že nám vznikají i pacifické státy americké. Frank Merriam, no dobře. Tak to bude ještě velice, velice zajímavé. Jo, pacifické státy americké vyhlásily válku. Nedivím se jim, konec konců převrat americké armády je něco, co nemůžeme jen tak nechat být. A zdá se, že na jihu máme vysokou popularitu. Huey Long je tam hold spasitel. Nová vlajka, To je dobrá otázka. Jestli chceme teda nějakou novou vlajku. Tak vlajku pobřežní stráže asi ne. To je poměrně zvláštní. Konfederační vlajku. Meč a pochodeň. Víte co, dáme konfederační vlajku. Čistě proto ne, že bychom se tak jako úplně se vším chtěli souhlasit, za co konfederace bojovala, ale za větší svobodu států a lidí určitě chceme bojovat, jdeme do toho. Taková naše trošku upravená konfederační vlajka samozřejmě. Tak a ačkoliv jižní státy nemají zrovna hodně surovin, tak se zdá, že něco jsme ještě vyrazili ze starý dobrý Georgie, výborně. Zároveň dobrovolníci rychle přicházejí do našich řad. 37 divizí. Alespoň něco. No, syndikalisty musíme zničit. A převrat americké armády musíme taky zlikvidovat samozřejmě. To nemůže jen tak nechat, nemůžeme to nechat být. Bohužel. Nedá se nic dělat. Je to zkrátka doba velkých obětí. Díky bohu v tuhle chvíli máme jenom jednu frontu.
To je trošku pozitivní, ačkoliv jinak teda moc pozitivního není. Tak, stále nám chybí spousta oceli, kterou budeme muset velice draže dovážet. Ale s tím nic nenaděláme. Hold, občanská válka začala. Víte co? Dovezeme z Německa. Bude to samozřejmě nebezpečné. Cesta bude dlouhá a náročná, ale zkusíme to. No. A hnedka začneme s aktivací naší ekonomiky. Abychom byli schopni vůbec válku ustát. Potřebujeme dělostřelectvo, no samozřejmě. Až na to, že úplně nemám představu, jak ho budeme vyrábět, ale dobře, nevadí. Hold to tak musí být. Nebudeme ani na nic čekat. Většina jednotek v oblasti Apalačských hor se i hned připraví na ofenzivu. A vrchním velitelem armády naší nové Ameriky jmenujeme George Petna, který se k nám přidává. A rovnou zahajujeme ofenzivu. Nemůžeme čekat na nic. Čím rychleji zabereme větší území, tím lépe. Tak. Oh. Zdá se, že papež se postavil na naši stranu a posílá 10 000 dobrovolníků. Výborně. Děkujeme Itálie. Němci posílají 10 000 dobrovolníků. Krása. A dobrovolnické jednotky. Výborně. Konec konců, kdo jiný tady bude bránit syndikalismu než my? A tři nové divize. Papežská, Braniborská, Hanoverská. Hned je tady dáme k hlavnímu směru ofenzivy. Tak, naše jednotky už překračují hranice, výborně. Dostali jsme letadla, spousta pilotů zběhlo k nám. Část námořnictva se k nám taky přidala. No a válka začala. Kubánští dobrovolníci, výborně, kubánská divize, no tak tu pošleme na frontu. Tak, kde máme letectvo? Přímo na hranici, no tak to je nádhera. Tak, rychle. Tak, ovládneme vzdušný prostor a budeme útočit na vojenské jednotky, ne na civilisty. Možná by nebylo od věci mít pár divizí i na pobřeží, teda upřímně řečeno, ale to asi budeme muset řešit až postupně. Tak, kde máme loďstvo? Dobře, vrchním velitelem loďstva. Ponorky oddělíme, ponorky využijeme jinak. Tak, jo. Bude to potřeba. Nevadí. Tak, jo. Ty křižníky bychom úplně tady nemuseli mít. Tak jo, nádhera. Takže vrchním velitelem hladinového loďstva bude... Admirál McCain, co se dá dělat. A pošleme ho především, aby ochraňoval naše konvoje. Zatímco ponorkové loďstvo, mimochodem ponorky nic moc, ale co se dá dělat. Nemáme na to expert. Ano, pošleme Halseyho. I když Halsey by vůbec nebyl špatný ani jinde, no ne, jdeme do toho. Tak, admirále Halsey, vy budete napadat konvoje. Tak, vyplouvající z Pensylvánie. Syndikalisté by hold neměli mít možnost se ani trochu vzpamatovat. My musíme každopádně pokračovat v postupu přes Apalačské hory, protože to by jinak mohla být dost nepříjemná věc. Hleme se, můžeme si dovolit... Můžeme si dovolit aspoň ranou mobilizaci. No to potřebujeme, samozřejmě. Mobilizace naší ekonomiky je priorita. Číslo 1. Nezařazené divize kde? A nové milice, bezvadné. No tak v tom případě... Rychle sem. S Liberií samozřejmě žádný pakt o neútočení uzavírat nebudeme, to nás nezajímá. Zkusíme ještě rychle postoupit směrem do Texasu, aspoň tak, jak to půjde trošku, v omezené míře. Tak, zdá se, že první boje už probíhají v okolí Nashvillu.
v Tennessee. Ale zatím to vypadá dobře. Naše armáda je v tuhle chvíli mnohem lépe připravená. Útočíme prakticky všude, kde se dá i kde se nedá. Zdůrazňuju to, kde se nedá. Tak. Nesmíme nechat americkou armádu v klidu. Tak, jo. Takže, jak se daří? Kanada zabrala Novou Anglii. No, bohužel to nemůžeme teďka řešit. Budeme to řešit, brzo, ale teď si to nemůžeme dovolit. Heleme se. Ježíš, to je krása. Jižené darují pánvičky a všechen kov, co mohou, aby pomohli válečnému úsilí. No vidíte to, proto bojujeme za jich konec konců. Máme i spoustu zbraní v záloze. Nemůžeme si sice dovolit v tuhle chvíli budovat nové pěší divize. No, takhle. Jednu budovat budeme. Ale nemáme na ně zatím děla, takže aspoň uděláme takhle jednu sérii milicí. Tak, v mobile se budou soustředit. A uvidíme, jak to všechno půjde, no. Budiš. Tak, zdá se, že naše ponorky právě... Oha, Kanaděni sebrali Aljašku. Útočí na konvoj. Ale ne, ne, ne. Nevyjde to, ale to je možná dobře. Když vidím nepřátelskou flotilu, vyplatí se nám ustoupit. Správně, Helzi, správně. Takže jak to vypadá jinak? Vypadá to, že postupujeme víceméně podle plánu. Alespoň víceméně, možná ne úplně, ale tak snaha se cení. Tak jo. Dobrá tedy, co naše letectvo, jak jsme na tom celkově? Zdá se, že jsme jediní, kdo letectvo nasadili, to je dobře. Letecká převaha je důležitá věc. Postoupíme ještě o kus. Tady Výčnělek a Palačský hor ještě zkusíme dobít. Oh, Hemingway nás kritizuje, no tak to je pro něj dost špatný teda v budoucnu. Tak jo, rychle kupředu. Nesmíme se zastavovat v postupu. Hledáme se, Japonsko vyhlásilo válku. No jo, chudák Kolčak musel prchnout na Sibiř. A zdá se, že už mu jeho prchání nevychází. No, válka v Rusku nás teď bohužel úplně prioritně zajímat nemůže. Tak, postup jde velice dobře. A dvě německé divize dorazily konečně na pomoc tak, jak bylo slíbeno. A my pokračujeme dál. Apalačské hory musí být naše. Nesmíme dát tady tu důležitou obranou pozici nikomu jinému do rukou. Takže hoši, když už jsme tady. Máte nový ofenzivní plán. Směr Washington. Jdeme na to. Kupředu, nevím, na co čekáte. Zvířata, zabijeme Norfolk. Důležitá námořní základna, musí nám padnout do rukou co nejdřív. Tak, jak to vypadá na východě? To je hoši možná zbytečný útok. Ale zkuste to. Jestli to vybojujete, bude to fajn, jestli ne, za stolik se nestane. Ale lokální boje tady asi musí pokračovat, aspoň aby jsme ukázali, že se na východ nekašle. Dobře, co barevné jednotky, černoši, ať bojují. Abych tomu nebránil, my nejsme konfederace. Byť z jejího samozřejmě odkazu trošku čerpáme. To je jako bez debat. Jen maličko. Tak, rychle kupředu. Tak, čím dál postoupíme v Apalačských horách, tím lépe. Zdá se, že americká armáda má velký problém, konec konců bojuje na mnoha... Bojovala na mnoha frontách, zdá se, že Kalifornie nezvládla tlak. Ale my jsme dobili nové továrny, což je pro nás naprosto perfektní, potřebujeme letadla. Bohužel. Přímou leteckou podporu, budeme jich pár vyrábět, neuškodí nám to. Tak,
Co se týče nových doků, to je perfektní. Vyrobíme pár ponorek. Vyrobíme jich tak 12 aspoň. Prostě nové ponorkové loďstvo. A bude-li to možné, pokračujeme v útoku. Nedá se nic dělat. Nedá se svítit. Zdá se, že tady máme trošku problém, ale já si myslím, že bychom... Ne, tuhle bitvu nemá cenu bojovat, to budou zbytečné ztráty, my totiž zaútočíme tady. Tím oddělíme Washington od zbytku Ameriky a hlavní boj pak povedeme se syndikalismem. Což je konec konců to, co chceme celou dobu. Smrt syndikalismu, abych to řekl tak úplně jednoduše. Dobře, tahle ofenziva už tady nemá velký smysl. Tak jo. Ale tahle má teď větší smysl. Hoši, dobrý, nemá to cenu, jo? V klidu. Tady nás to teď zajímá trošičku víc. Jdeme, kupředu. A válečné dluhopisy, výborně, nová civilní továrna, to chceme. Čím víc, tím líp. Tak, jak jsme na tom tady? Zatím asi žádné velké úspěchy, ale zároveň pořád operujeme, což je dobře. Když už nic víc. Tak, narazili jsme na první odpor na našem postupu na Washington. Ale to je v pořádku. Přeci jen přesně víme, jak to dopadne. Tak, v klidu, jen útočte, správně, milice. Zastavit se tu vážně nemůžeme. Tak jo. Jak to vypadá na východě? Držíme se, Němci nám tam pomáhají. To je fajn, ale jinak naše teda útoky moc nevycházejí. Ale to nevadí, to není to hlavní. Hlavní věci se odehrávají právě na frontě u Washingtonu, kde naši stateční jižanští vojáci postupují. A zdá se, že i tady jsme dosáhli menšího úspěchu. Pokračujeme na Louisville. I když počítám, že syndikalisté budou ten hlavní nepřítel, jo. To, co tady teďka děláme, to je všechno ještě jenom malá práce. Tak, jak to vypadá? Generál Patton se zdá být správnou volbou pro to, co se tady děje. Jo. Postupujeme. Tohle bude horší. Ale ne zas o tolik. Uf, občanská válka ve Španělsku, tak tím se teď vážně nemůžeme zabývat. Tak co pak? Oh. Tak se zdá, že naše ponorková válka skončila dříve, než začala. Taky jsme těch ponorek poslali docela dost, možná až zbytečně moc. Co se dá dělat? Tak, jen se v klidu opravte, nedá se nic. Nedá se nic víc teď. Časem vás zase využijeme, o tom nepochybuju, ale teď to rozhodně nebude. Tak, zaútočíme tady, je tady jenom slabá linie, jenom milice. Tak. Jak to vypadá v postupu na Washington? No, vypadá to tak, že nepostupujeme tak dobře, jak bych chtěl. A co se dá dělat? Kde jsou naše milice? To je hlavní otázka. Pošleme je do pole. Není na co čekat. A rovnou je zapojíme do ofenzivy u Washingtonu. Oši. To znamená, že nemáte jet sem, máte jet všichni sem. Tak jo. Takže nějakých prvotních válečných úspěchů už jsme dosáhli. Ale v žádném případě to není dost. Zdá se, že americká armáda útočí na sever. Je v pořádku, hoši, jen do toho. My vám tady zatím budeme trošičku dělat problémy vzadu. Tak, dokonce i tady. Jak to vypadá? Už jsme prakticky na předměstí Washingtonu DC. Ale boje jsou to teda kruté, to naprosto bez debat.
Tak, jednotky zůstaň... Ne. Já vás normálně asi vyčlením do zvláštní malý armády. Tak, koho tam dáme? Jo. Matthew Ridgway, dobře. Tak poslouchejte, hoši. Vy jste určení jenom na malou ofenzivu, jejíž cílem není nic menšího, než dobít Washington DC. Připravte se na to. Bude tady taková zásadní podpora. Dáme k vám i tu neskušenou pěší divizi. A brzy zahájíme útok. Což by mělo být rozhodující, to je 50 000 čerstvých mužů. Neříkejte mi, že nezvítězíme. Tak, rychle. Další ofenziva. Osobně si myslím, že Kentucky už je v podstatě v našich rukou. A bitva tady byla dost úspěšná. Ale samozřejmě stále zdaleka nemáme vyhráno. No dobrá, uvidíme se příště. Prozatím, přátelé, nashledanou a budu se těšit.